Regulus a Kartáginský hadí obr. Římskému vojsku velel jeden z nejslavnějších vojevůdců, neohrožený Marcus Atilius Regulus. Vítězně táhl na Kartágo, které se nacházelo v dnešním Tunisu na pobřeží severní Afriky. Jakmile ale dosáhl břehu řeky Bagrady, musel se bez předchozího varování utkat s nepřítelem mnohem hrozivějším, než byl kdokoliv, koho si Kartáginci mohli přizvat na pomoc. Regulovy oddíly, vyzbrojené přechotními zbraněmi a válečnými stroji, právě chtěli přebrodit Bagradu, když se za rákosem proslulého bažinatého břehu vyplazil obrovitý had. Nestvůře, velká sploštělá hlava se zvedala stále výš a výš. Při pohledu na netvora vojáci začali v hrůze couvat. Neuvěřitelně velké oči hada planuly jako lucerny a uši Římanů naplnil zlověstný, vzteklý sykot. V tlamě, naježené ostrými zuby, se míhal rozeklaný jazyk. Regulovi vojáci ještě nikdy nic podobného neviděli. Ostražitě z dálky pozorovali, jak obrovitý had kousek po kousku vylézá z úkrytu rákosí. Smyčka za smyčkou se skalné vody vynořovalo šupinami pokryté svalnaté tělo nestvůrného obra. Na délku měřilo nejméně 30 metrů. Had upřeně pozoroval muže shromážděné na břehu, ale ani náznakem se nepokusil k ním přiblížit. Co dál? Po krátké poradě s veliteli Regulus rozhodl, že řeku překročí o kus dál, až se dostanou z dohledu hada. Jeho muži se tedy vydali proti proudu hledat příhodný brod. Když se ohlédli, zjistili, že had zmizel, a proto se bez váhání začali brodit na druhý břeh. Jakmile první voják vstoupil do proudu, voda kolem něho se začala vířit. Za pár okamžiků se vynořila obludná hadí hlava. Netvor vzal nebožáka do tlamy, ovinul ho smrtícími smyčkami svého hadího těla a stáhl vstříc jisté smrti pod hladinu. Stejný osud potkal i druhého opovážlivce, který vstoupil do této řeky, a po něm třetího, poté čtvrtého. Obří had je všechny utopil. V bitvě s obludou, která následovala, přišly o život desítky dalších vojáků. Regulus proto zvolil pro boj s nelidskou příšerou jinou strategii. Obrovitý had byl sice pouze jeden, ale z hlediska válečnického umění byl stejně nepokořitelný jako pevnost, a proto nejvyšší vojevůdce rozhodl postupovat proti němu stejně jako při dobývání opevnění. Římané přivezli na břeh balisty, mohutné katapulty vystřelující těžké kusy kamene, a na nestvůru dopadal déšť velkých balvanů. Salvy se opakovaly znovu a znovu, plas se svíjel bolestí a překvapením pod nečekaným přívalem střel. Poté začal ustupovat. Jeho tělo se ponořilo pod hladinu, ale náhle přiletěl zvlášť velký balvan a zasáhl nestvůru přímo mezi oči. Hadí lebka pukla a netvor na místě zemřel. Hadí tělo se zaškubalo a zlověsný třpyt očí pohasl. Když sploštělá hlava klesla do bláta, velká část drakova těla dopadla přímo k nohám vojáků. Regulus si byl jistý, že jejich nestvůrný protivník zahynul, a proto rozkázal svým mužům, aby ho vyvlekli z vody a stáhli. Ukázalo se, že had měřil neuvěřitelných 37 metrů, což je 4krát víc, než činí délka největšího známého hada moderního světa. Tak úžasnou trofej nemohl nechat ležet bez povšimnutí. a při vítězném návratu do Říma Regulus daroval kůži a čelisti obrovitého kartáginského hada městu. Hrdinné úsilí a odvaha v boji s nestvůrou mu vynesly uznání a pocty. Římští historikové o jeho činu zanechali i písemnou zprávu, což se nedělo běžně, pokud jde o hada, jeho kůže a čelisti zůstaly vystavené v chrámu na Kapitolu, kde je Řím, a mohl jej obdivovat až do války s Kelty na Iberském poloostrově. Nikdy se nepodařilo přesně zjistit, o jakého plaza šlo. Mohlo se jednat o krajitu africkou, ale kdybychom vzali v úvahu velké klimatické změny, které se v uplynulých 2000 letech udály, je značně nepravděpodobné, že by se tento druh hada na severu Afriky vyskytoval. Navíc tam, kde krajty žijí dnes, se nikdy nepodařilo najít exemplář tohoto druhu, který by byl délkou srovnatelný s Regulovým obrovitým nepřítelem. Takže toto byla starořímská legenda o Regulusovi a kartáginském hadovi. Já doufám, že se vám tento příběh líbil a určitě budu moc ráda za jakoukoliv podporu mého kanálu. Můžete mi dát odběr, sdílet tady ten příspěvek, dát mi like, napsat mi komentář a můžete samozřejmě i kliknout na takový ten zvoneček a ono vám přijde vždycky upozornění, co jsem nového nahrála. Takže mějte se krásně a my se uvidíme příště u dalšího povídání. Ahoj!